Robotický 3D tisk pro nás není jen způsob, jak vyrobit díl. Je to celý výrobní proces. V něm se potkává konstrukce, simulace, robotika a reálná výroba. Dlouhodobě se věnujeme víceose robotické aditivní výrobě. Klíčová je pro nás simulace. Právě v ní vzniká výrobní program pro robotický systém. Ověřujeme trajektorie, orientaci nástroje i chování celého procesu. Řešíme také přípravu výrobního kódu a v našem softwarovém doplňku jsme automatizovali jeho generování. Díky tomu lze při přípravě programu ušetřit až 80% času. Hlavní přínos je jednoduchý. Příprava výroby je rychlejší a lépe opakovatelná. Zákazník dříve ví, co bude fungovat a také kde může vzniknout problém. Díky tomu se snižuje počet pokusů, šetří se materiál i čas a celá technologie se dá lépe převést do reálné praxe. Vedle přípravy programu řešíme také přesnost robotického pracoviště. Pracoviště umíme automatizovaně skalibrovat, tím i nepřímo zpřesňujeme vyráběné díly. Tam, kde kalibrační metody nestačí, jdeme ještě dál. Věnujeme se predikci procesních parametrů a zpřesnění trajektorií robotu. Díky tomu posouváme technologii od nepřesných polotovarů k výrobě funkčních prototypů. Naše řešení testujeme pro polymery i kovy. U kovových dílů využíváme technologii Meltio. Zde se kovový drát staví pomocí 6 laserů. Jde o technologii s řadou omezení, která se často ladí metodou pokus-omyl. My ale využíváme multifyzikální simulace. Díky nim dokážeme proces analyzovat ještě před samotnou výrobou. Po výrobě díly také kontrolujeme. Skenujeme je pomocí laser skeneru s přesností až 50 mikronů. Díky tomu víme, jaké přesnosti skutečně dosahujeme. A můžeme porovnat návrh, simulaci i reálný výsledek. Právě tak ověřujeme, že naše výzkumné aktivity mají přímý dopad na skutečnou technologii. Robotický 3D tisk tak podle nás není jen experiment, ale stále více použitelný nástroj moderní výroby.